To slovanství je konkrétní náboženství, které má jasně definované božstva, jasně definované rituály, společenský řád a hodně je to podobné se starou indickou společností. Mě třeba nejvíc vyhovuje to, že poznáváme ten vesmír, poznáváme tu jeho hloubku a ta svoboda té duše, která se transformuje třeba v mé cestě, tohle je asi největší touha poznat vlastně tu hloubku toho vesmíru, jak to vnímali naši předkové. Zaplály ohně, posvátné ohně, zaplály svaté ohně. První momenty, kde jsem viděl vlastně, jak je důležité mít vlastní kmen, vlastní identitu, bylo na severu Mexika v oblasti Sierra Madre Occidental, když jsem žil v kmene Vichol asi před 11 lety, tak se mě ptali, z jakého jsem kmene. Já bych si mohl k ním sednout do kruhu náčelníků, tak jsem musel říct, z jakého jsem kmene, jinak bych pro ně byl gringo, jo, co znamená zelenáč. Jo, člověk bez kultury je jenom z města. Jo. A já jsem tenkrát řekl, že jsem z kmene Valachů a v tom momentě najednou, aha. Takže já jsem vlastně díky tomu získal to místo u nich a tam byl první impuls, u mě jsem si všiml, že je důležité mít identitu, jo, vidět, z jakého člověk je kmene, že je to hezký. Člověk najednou má propojení s tím etnikem. Lidi, kteří se neznají, kteří přijdou na oslavu, tak když pracujeme s těmi silami, třeba zpíváme nějaké písně, ne vždycky je to tak, někdy se to nepovede úplně, ale někdy je to tak silný, že lidi ani nejsou schopní mluvit, jo? Že prostě zažíváme silnou energii dohromady, která přichází asi z nebes, nebo ze země, z různých částí vesmíru a vlastně nás propojuje. Jo? A tím, že ji přivoláváme našimi jmény, které patří do naší kultury, tak to má ještě větší sílu, protože najednou všichni tomu rozumí, co se děje. Perune, Svarogu, všechny síly nebes, strážci vesmíru, strážci všech horních bran, strážci nebeské energie. Děkujeme vám za stvoření života, za stvoření vesmíru. A vy předkové, kteří jste v hvězdách, vy, kteří máte v sobě velikou moudrost, prosíme vás, abyste k nám přišli a učili nás, abyste učili lidi, jak ochraňovat vlastní zemi, planetu, rozvíjet své vědomí. A potom, až třeba někdo pojede do světa a zeptají se, z jakého si kmene, tak řekne, já jsem Slovan. A nebo řeknu, já jsem Kelt. My jsme z keltské rodiny, staré kořeny keltské. Jo? Takže ten cíl jako je nádherný a samozřejmě národní identita, že jo? Kmenová identita, posílený kořeny, zdravá osobnost. Jak se říká, ze zdravých kořenů roste zdravý strom, nebo ze silných kořenů roste silný strom, tak to platí o člověku. Sláva rodu!